Vážení přátelé kvalitní komunikace, Jakub Zelenka je dnes milým hostem. Jakube, já vás konečně vítám tady ve studiu. Děkuji za pozvání. Vy všichni čekají na váš nový projekt, který chystáte s polenou Rychlíkovou. My jsme se dlouho domlouvali, nakonec jsme ten termín našli. Spuštění se blíží, takže můžeme říct, že v průběhu května uvidíme tu novinku dlouho očekávanou od vás už živě na webu, že to pojede. Já pevně doufám, uh, komunikace s ITákama a programátorama je někdy složitá, takže ty věci se spoužďují, i když člověk úplně nechce, ale my říkáme, že page 404 je platforma, takže vždycky najdeme cestu, jak ten obsah nějak publikovat, ať už formu třeba Instagramových příspěvků, nebo doufám, že brzo i nějakých newsletterů, ale ten web sám o sobě je jenom jeden z pilířů toho, čemu se chceme věnovat. Vy už jste to řekli, je to ten projekt, který uh, máte nazvaný Page 404 nebo Page Not Found taky. Uh, my to uvidíme. Uh, v, vy v, připravujete vlastně tu grafiku se studiem, se studiem Depositive, je, uh -huh. jestli je to tak. Už záblesky toho vlastně ty to je, to je, můžeme vidět na Instagramu, je to tak? O, přesně tak. My hodně budeme pracovat s typografií, což je zajímavá alternativa, pokud nemáte fotky nebo nechcete generovat grafiku přes třeba Mid Journey, Takže vy můžete vložit třeba ty emoce do toho, jakým fontem je napsaný ten titulek nebo nějaký určitý slova. Třeba když píšete o nácích, tak tam můžete dávat takový ten náckovský trochu vzor a to slovo nácek napsat jako prostě takovým tím fontem té třetí říše. Jo? Jasne. A, a Tohleto může ten text nějakým způsobem oživit, že i lidi, jak se postupně trochu jinak čtou, jak více jako ty texty skenujou a jak je tam důležitý třeba i nějaký rámování, tak tohle to je celkem mocná zbraň. Navíc jako i ten samotný text vypadá vizuálně velmi hezky třeba na Instagramu a teďka si přiznejme jako, že odkazy moc už nefungují, všechno je takový jako vizuálnější. Takže s tím chcete pracovat, tohle má být jeden z těch, řekněme, hlavních, jeden z těch pilířů jako ty tý ty grafiky, řekněme, nebo toho layoutu nového projektu, jo? Uh, silná práce s typografií. Přesně tak. Uh, lidi z Depozitivu jsou typografové, dlouho se jim to líbilo, myslím si, že podobní nápady nabízely i jedním vydavatelstvím a u nás, my jsme jako takový otevřený, tak u nás se skutečně mohli vyřádit, Takže uh, já Ondrovi Bromovi, který to nějakým způsobem vede, Amanteášovi Vedralovi a Nikole Palenský naprosto věřím, že ví, co dělají. Není to trošku manipulace, takhle jak jste říkal, to zvýrazňování těch slov jako podsouvání vlastně toho významu, už jako v samotném tom textu? Te, jenom tak přemýšlím vlastně na tím teď, jak jste mi to řekl. Manipulace bych neřekl, řekl bych rámování podobně jako s fotkou, jako s titulkem, Jasně. jako s mezi titulkem, jako s nějakou infografikou. Takže... Um... Víte, my nebudeme dělat zpravodajství, my budeme dělat publicistiku, kde může ten autor skrze tu typografii vyjádřit nějak ten svůj názor nebo nějakou emoci. Takže uh, o zpravodajství bych samozřejmě úplně jakoby nesouhlasil, ale my nebudeme mít spravodajské texty. Rozumím. Uh, jestli dovolíte, já bych se ještě dotknul na začátku uh, nebo zprvu té vaší dosavadní cesty, protože vy si jsem um, dobře hledal, tak vy jste prošel řeknu v řadu uh, redakcí v Česku. Uh, Lidovky aktuálně, hospodářky, deníken, teď jste v E15, částečně asi předpokládám, že chystáte tenhle ten projekt jako jako svoji hlavní věc, je to tak? Se tam hybridně, jako externista, chodím tam na tři dny v týdnu a, a zbytek se můžu vědovat vlastním projektům, takže jsem jako vděčný, že by to ta redakce umožnila a zvlášť šef-redaktor Nikita Poljakov. Takže řekl bych, že jste tam třeba na půl úvazek, takovým tím starým slovníkem. Vlastně máte pravdu, je to půl úvazek. <laughs> <laughs> Dobře. Jakou zkušenost jste udělal, když vezmeme tuhle tu plejádu těch webových a vlastně i tištěných titulů v Česku. Mně tam přišlo z toho, co jsme si jako říkali doteď o těch vašich různých přestupech v průběhu času, že tam vždycky bylo zná takové to lavírování mezi tím, jak jste třeba doslova říkali, hektickým prostředím těch redakcí a určitým zázemím, které poskytují záze autorům zázemím, které ti autoři vlastně jako na volné noze jako solitérní nemají. Myslím, že když člověk vstupuje do té novinné ceny jako mladý člověk, tak ho docela baví ten adrenalin toho jako rychlého zpravodajství, taky se na tom hodně naučí, získá strašně hodně kontaktů. Přiznejme si, že jako mladý autor může mít člověk problém napsat dlouhý text, třeba o dvou tisících slovech, aby to nějak sedělo, aby udržel tu myšlenku. A já jsem rád, že jsem tou cestou rychlého zpravodajství prošel. Já jsem si jako nikdy nemyslel, že by mi zpravodajství mohlo nějak naplňovat, ale ve finále to je docela adrenalinový sport získávat ty informace jako první nebo získávat exkluzivní informace, vidět, jak se to cituje. Uh, a tohle, tohle bych asi za nic nevyměnil. Teďka jsem jako v situaci, kdy už jsem možná, kdy už jsem prostě starší, je je 34 let, uh, vždycky jsem... Uh, byl takový spíš jako analytičtější novinář, takže mi baví teďka větší formáty a texty a to prostě jako za den prostě člověk nemůže sekat tak bačat cvičky. Takže tenhle ten požadavek tomu může vyhovovat zase úplně jiná redakce. Ale ta má cesta, jak jste říkal, na začátku, tak to prostě mělo nějaký jako konsekvence, kdy uh, prostě Mafru koupila Andrej Babiš, ten tým, který tam byl třeba pod vedením Radka Kedroně, který je vynikající novinář a vede teďka je v investigativním oddělení v Seznam Zprávách. Tak když odešel do i rozhlasu a za, zakládat, i rozhlas, zakládat i rozhlas, tak já jsem dostal nabídku z ekonomie, to jsem využil, nechtěl jsem zůstávat uh, v mafce, protože si myslím, že ta kvalita šla nějakým způsobem dolů. Pardon, jenom, kdy jste teda vlastně v té mafře začínal, 2012-13? jo, Tak na to jsem špatný. Uh... Muselo to být předtím, že 2013 vlastně bylo oznámena ta koupě. Byla uh... uh... tam, byl, myslím, jako rok a půl, dokud mm -hmm. tam byl prostě radek Kedroň, tak poté, se co radek odešel, tak dva měsíce poté jsem odešel mm -hmm. do ekonomie. Nechci říct úplně aktuálně, protože tehdy ještě byla ta vzdělaná redakce, kdy jo. bylo jedno domácí a pak se to házelo jako na jednotlivý tituly, což tam zavedl Vláďa Piskáček. V té ekonomii tam si myslím, že jsem dost nějakým způsobem i vyrost. Spolupracoval jsem tam se a novinářema. A pak, když část lidí z, původně z ekonomie šla dělat deník N, což byl Pavel Tomášek, uh, Lukáš Werner, uh, tak, uh, tak vlastně jsme dostali uh, tu někteří členové z té redakce nabídku dělat ten deník N. A když jste mladý člověk, tak si prostě říkáte, že chcete zažít zrod nějakého nového média s nějakým potenciál nějaký ten mediální startup, i kdyby to mělo být na několik měsíců, i kdyby to nemělo vyjít. A to je naprosto dokonalá zkušenost. Takže Deníken byl super a pak prostě ta cesta šla na sabatikl a tam jsem zkusil ekonomiku tvůrců a jsem za to velmi vděčný, protože... Založil jste si vlastní newsletter hmm. mimo agendu, uh, respektive i, i, projekt, který má i tu webovou část, ale prakticky původně je to newsletter, že? Jo? Nebo, nebo řekněme to hlavní, jak to ty čtenáři vnímají, nebo za sebe můžu říct, přijde mi prostě v pondělí, teď v úterý možná, chodí prostě mimo, mimo agendu jednou za týden, zkrátka přijde newsletter, který přináší nějaké původní věci, původní náhledy. Deník N, říkáte jasně, nový, nový projekt startup, určitě jako zajímavý si to zažít, to, to, souhlasím, nicméně ani tam jste vlastně nezůstal, mluvíte o tom sabatiklu, mm -hmm který navíc přišel teda, proto jsem se ptal i na ten rok, že to je nějakých 10-12 let v médiích v podstatě, by se dalo říct, co jste, No že? de facto, jak jsem přijel do Prahy hmm. ze svého rodinného rakovníka, tak hmm. jsem nastoupil na Vyšší odbornou školu publicistiky Jestli, a ne? jedna z prvních věcí, co jsem udělal, je, že jsem napsal do lidových novin, jak chci na stáž, budu pracovat třeba zadarmo. Jo. Oni řekli, tak to v žádném případě, tady, tady, platíme, máte peníze, tady platíme stážistům. Tak to je vidět, že už to byla no, úplně jiná doba, že jo? <laughs> no jiná <laughs> doba, byla to složitá doba hlavně pro mladý redaktory v tom, že byla ekonomická krize, mm -hmm. o, ty redakce hodně propouštěly, ještě nedávno třeba ekonomie propustila těch 200 lidí, což o, bylo v důsledkem sloučení s centrem. A byly tam jakoby obrovský odchody, myslím si, že se ta, že ty lidi z těch médií úplně vypadly, ta práce, tý práce bylo daleko víc, těm mladým redaktorům se neměl úplně kdo jako věnovat, takže na hodně věcí si zase museli přijít jako sami. Já myslím, že se to opakuje vždycky jako tak nějak v cyklech, jsou to dost podobné výtky, jako teďka u mladých redaktorů všude možně napříč jako by mediálním trhem, ale to asi k tomu patří, no, jako. Vede mě to k otázce. Uh, uh když si vezmeme tu řadu těch redakcí, kterými jste prošel vlastně za těch, já nevím, 10, 12 roku, hmm. spíš 12, tak uh, oni mají určitě něco společného, uh, co zdůvodňuje, proč jste tam nezůstal, bych si myslel. Hmm. Myslím si, že často to byla i nějaká jakoby příležitost třeba spolupracovat na věcech s nějakými určitýma lidmi nebo nějaká vize, uh, která byla lákavá. Um, ve chvíli, kdy člověku nabídnou deník N, kde je placený obsah a řeknou vám, že máte jako na článek ne jeden, ale třeba i několik dní, případně se můžete věnovat větším věcem i s, nějakou, s nějakým mezinárodním přesahem, tak to chcete prostě dělat zvlášť, když ty peníze jsou jako dost podobný. Takže pokud... Spíš jste odcházel za něčím, než, než uh, unikal tak. před něčím. Jako, uh... um já jsem byl spokojený de facto v téměř každé redakce, v který jsem byl. Jako do vzpomínám vlastně s láskou na Mafru, kde to rozložení redakce, jak to nastavili dříve, jako němečtí majitelé, bylo prostě perfektní vztah editorů a samotných novinářů, jako vlastně fungoval. V té ekonomii tam byly trochu jako experimenty jeden čas, nejsem si úplně jistý, že to bylo jako vždy stoprocentně efektivní, ale zase tam byly jako úplně jakoby jiný nároky na člověka. Člověk si trochu přičeknul i k té biznisové novinářině. A ten denník N, to, to je prostě ten startup. To, to chcete jako vidět. Já vím, jako, že se všichni jako trochu smějou tomu, jak furt ty lidi z lásku vzpomínají na to, že někde montovali nějaký židle a byly to to to, to, to to, už je takový obecný klíč, když se v Česku zakládá reakce, že jo? Montujete si prostě skříňky. A teďka to eh, vidím s, respektu, a skří, teďka skří, se tomu tak jako skříňky nějaký... Skříňky si že jo, prostě a, a fotíte se, jak, jak si, jak si připravujete vlastní pracovní místo, že jo, to je jasný. Ale u toho respektu to na mě taky dejchlo a mm. i když jako nějaký i když jsem viděl nějaké jakoby, posměšky, tak já myslím, že pro ty lidi to jako strašně znamená a já jim přeju ten příval energie a takovou, takovou tu vizi nových začátků, že všechno možný. Jo? a když jsem přišel do denníku N, tak jako všechno bylo možný. Jo? a pak samozřejmě se to dostalo do nějakých škatulek a do nějaké jako třeba komfortní zóny, takže je těžký s nějakýma věcma třeba hnout, nebo člověk může být jako vyhořelej, nějaký třeba smutný, že něco jako funguje tak, jak funguje ale jako deník jako vynikající redakce, no? a je fascinující, že tady po revoluci vzniklo něco takového, ještě v době, kdy ty média nemají úplně jednoduchou pozici. Rozumím, ještě se zeptám, um, vy jste říkal, um, byl to, když jsem začínal určitý jako adrenalin v tom vlastně přinášet ty zprávy uh, první, že jo, uh, jako soutěžit vlastně s těmi ostatními redakcemi a, a, tak dále, ale furt to bylo v době, zase říkám o tu dekádu zpátky, kdy to ještě, kdy já si pamatuju, že ne, to bylo nedlouho předtím, kdy vlastně v Lidovkách stačilo počkat jako na to vydání, na druhý den tisku a tam vlastně nechat třeba tu původní jako zprávu, kterou člověk zjistil. Že to už jako o pár let později nebylo možné. A teď už uh, si myslím, jestli do toho nevstupuje i takovýto. Uh, že ten závod, že už je to spíš taková neuroza, jo, jako by dáme to dřív uh, už, už vlastně uh, jako i když cítíme, že by tam bylo třeba třeba něco zjistit navíc ještě k té zprávě a trošku to vyfutrovat už tam vlastně hrozí, že třeba někdo s tím vyjde dřív, jo? Ne, ne, nepřišlo vám, že se to už, že to pomalu jako sklouzlo vlastně ta rychlost mm. i za svinou sociální sítí internetu obecně, že jo, e, konkurence samozřejmě na tom internetu, že to sklouzlo vlastně k tomuhle, je to, je to tohle ta hektičnost vlastně, e, před kterou jste z těch redakcí unikal? Já jsem měl vždycky štěstí na šéfy, který když viděl, že ten text jako nemají jít ven, protože tam chybí nějaký důležitý hlas nebo informace, tak prostě ven nešel nemám iluzi o tom, že i když člověk tady bude dělat nějakou třeba pomalou novinářinu týdenní měsíční, že to není hektický. Jako ta práce prostě taková je, jo, tady jako uh, nějaký životní a pracovní balans, najít životní a pracovní balans, který by byl dokonalý, je strašně složitý. Uh, v současné době uh, jsem se rozhodl, že se aspoň dám jakoby volný víkendy, uh, protože to se prostě podepise na zdraví, když člověk jako Uh, nemá volný víkendy a nemá ani ten čas se třeba zdravě nudit a přemýšlet o těch věcech, je furt jakoby v nějakém zápřahu. A to byl i ten důvod toho sabatiklu, uh, protože vím, že dost kolegů uh, se trochu posmívalo tomu, že se cítím po deseti letech unavený, ale jako to nebylo, jako že bych byl unavený, že bych nedokázal chodit do práce nebo že bych jako potřeboval spát do 12. To fakt ne, já jsem potřeboval si spíš dát od té novinářiny nějaký odstup a kouknout se na ně, na ně očima běžního čtenáře, jak konzumuje zprávy, jak se chová na internetu. A já si myslím, že my novináři se občas uzavíráme do nějaké bubliny, kde nám důležité věci, kdy strašně tlačíme nějaké věci, které nám přijdou důležité, ale vlastně to publikum to jako moc nezajímá, nebo už jsou tím přesycený. A ta přesycenost, to je jako ta hlavní message, kterou jsem na tom sabatiklu získal, že Najednou člověk vidí, že mu stačí přečíst třeba jeden dobrý text denně, nebo třeba pět dobrých textů za týden, a ten zbytek prosviští. Tady se neodpustím citaci z Bejtrenera. Zmizí to jako slzy v dešti. <laughs> já, to, já, já tomuhle rozumím. Vy mluvíte vlastně mimo jiný o tom, že. Přesně by někdy stálo za to se podívat jako na ten samotný systém té práce anebo uh, v, tu strukturu vlastně té práce možná nebo... nebo píšeme. Třeba myslím si, že skvělý příklad u té střelby na Filozofické fakultě, fakultě v tom, že... Myslím si, že dost lidí ani jakoby nenaštvalo, o čem ty média píšou, ale to, v jakém množství to na ně chrlili. Jo, jako pokud během hodiny nebo několika... Jako tým tématem. No, že najednou jako je tam třeba deset článků, který na ně vykouknou z jednoho jakoby média a že se hledá des, do, doslova jakoby cokoliv, jo, cokoliv, o čem se píše. Hmm. A je to tak nějak jako že člověk už to jako nedokáže dát dohromady, pokud je jako ten pozorovatel zvenku, kolikrát to nedokáže dát dohromady, ani už nás zvlášť u těch koust, třeba který jsou na 20 pokračování. Jo? Tak... Vy, vy mluvíte o tom roztříštění, hmm. a to si myslím, že je ten hlavní problém dneška, hmm. že um, to vlastně způsobily možná ty platformy, které jako potřebují být krmený, a teď se nebavíme třeba jenom o videoplatformách, jako je YouTube nebo v podstatě Instagram, že jo, obrázkovou uh, videoplatforma, ale i uh, jako samotný vyhledávače, kvůli zase SEO a podobně, uh, vy musíte prostě chrlit v množství, že o nějakým. Uh -huh. Jo, asi bychom se mohli v tomhle tom ohledu bavit i o seznam feedu, že jo, kde prostě rozhoduje nějaký množství toho, co tam nasypete za, za, za ten den, že jo, za týden, prostě za nějaký období. Rozhodou titulky a... Uh, pak vlastně trošku tahá za kratší konec ten, kdo připravuje jeden nějaký text. Má, je to vlastně jeden text, který může být nabitý jako všema těma informacema, zatímco dneska se každá ta informace, která by byla dřív součástí článku třeba o 20, 30 jako těch kouskách, tak se vlastně publikuje zvlášť a jako udělá se ten titulek jako vlastně z jedné citace třeba nebo z jednoho aspektu že ho, tý, tý věci. Já bych to asi nepoušalizoval, uh, myslím si, že stále jdou psát jako texty, uh, který si prostě tu publikum najdou, jo? Mm. a vždycky, když jsem strávil uh, třeba týden nebo dva jakoby na zpracování nějakého tématu a vyplal jsem vlastně nějaký ten storytelling, to, co tam chce říct, to zjednodušování, aby i nějak jako problém šel říct jako banálně a byl vysvětlený i člověku, který se o to nějak aktivně nezajímá, tak uh, ta odměna v nějakých jako reakcích i v dočtenosti přišla. Jako u mých textů, těch del, delších, jako mám, mám tam jako čas do, čas, který tam ty lidi v průměru tráví třeba kolem dvou minut, hmm, uh, hmm. což uh, není na internetu špatný. A ano, třeba to nemá těch 50 tisíc přečtení, ale pokud to přečte třeba pět tisíc lidí, jako fakt to přečte pět tisíc lidí, tak to pro mě je jako nějakým způsobem hodnotný. A musíme se jako novináři uvědomit, že my nesoupeříme pouze jako mezi sebou, ale my soupeříme s Netflixem, my soutěžíme se Spotify, my soutěžíme s různýma Game Passama u, u počítačových her. Z uh, prostě ten prostor je tak strašně zahlcený, že se mi zdá trochu už jako nevkusný a nemorální na ty lidi jako křičet z 5 cm do ucha neustále nové informace, ale spíš, jim nabídnout, spíš bych jim chtěl nabídnout ten prostor a, a Polena taky, uh, ten prostor, kde můžou jako na chvilku vypnout a začít se do toho textu. Jo, jako samozřejmě ano, nebude to mas, masovka, ale myslím si, že v dnešní době je velkou službou i to, když třeba nějaký příběh srnete a převyprávíte srozumitelnou formou. Konec konců třeba vidíme, na YouTube Jirka vysvětluje věci, vysvětluje uh, během 20 minut uh, problémy, které lidi, dostrápí a vydává třeba tři články měsíčně, ta, ne články, tři vydá měsíčně a nějakým způsobem to funguje. Takže ta kvalita furt se může prosadit, vidíme to i u zahraničních serverů a já doufám, že to je nějaká cesta, která bude fungovat. Samozřejmě může to u PageNotFont nějakým způsobem zkrachovat, ale bylo by asi fajn se aspoň pokusit jako ten sen nějak prosazovat, a když to krachne, tak podobně jako v Americe, prostě je to nějaká zkušenost, no. Tady v Čechách se úzkostlivě bojíme jako nějakého neúspěchu. Já doufám, že je úspěch už jenom to, že jsme se dostali do této jakoby přípravné fáze, že to za chvíli spustíme. Pojďme k tomu teda u těch um, projektů. Ještě mě napadá teď, když uh, říkáte o tom zkoušení, uh, mám pocit, že ty mediální projekty se tady nebo obecně to, co má jako v těch médiích přežít, se tady v současné době jako vymýšlí primárně od nějakého jako business modelu, že jo? Mm. Což konec konců jako by není nelogický. Uh, obávám se, jestli, jestli vlastně ještě, je, mm, ještě nějaký business model standardní, který my známe z těch předchozích let, dekád uh, v těch médiích, který jako může dneska vlastně fungovat, jo? Rozbořený je jako způsob té distribuce, že rozbořen je vlastně způsob toho teď, jak jsme si řekli, jakým způsobem se ty věci v těm lidem jako i v obsahu, jak se přistupuje k tomu, jako tvorby samotného toho obsahu, jo? Co, co, co v jakých částech jak se dávkuje. Myslíte si, že, že když půjdete vlastně takhle proti tomu proudu, to znamená pomalu. Jednou za čas komplexně to popisovat, že jste schopný tam najít života schopný dlouhodobě udržitelný obchodní model. Tak první krok je osekat určitě náklady na, na prostý minimum a... Stavit... Začínáte projekt osekávání nákladů, rozumím. Ne ne, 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 to ne, ale jako, že vlastně to udělat velmi levně, to znamená jako žádný honosný kancelář Jasný. a nic podobného, pokud možno investovat prostě do lidí nebo technologií, které můžou přinést nějaký profit, jo, to myslím, že je nějaký jakoby základ. Ty redakce nový generace podle mě budou biznisově jako hodně rozkročený, Třeba u The Next Web vidíme, že ty mají třeba side business v tom, že pronajímají nějaký coworkingový prostory. U Čech vidíme, že propojou lidi napříč třeba startupovou scénou a je to velice úspěšný. U nás chceme taky budovat uh, nějakou komunitu a chceme stavit na několika pelíří, protože já jsem jako kapitalista, tak uh, Nechci se spoléhat třeba jenom na předplatitele, v našem případě nějaký jako by klub, protože to má taky nějaký stěný stránky. V době polarizované společnosti, když napíšete třeba jiný názor třeba na. Tyjo, teďka, teďka mi nic nenapadá, tak řeknu třeba hmm. úplně random to, co se děje v Izraeli, když mm. jako řeknete, že prostě je špatná situace v Gaze, naštvete těm prostě v půlku lidí, stejně tak jako když píšete čistě jenom tu izraelskou zkušenost, tak taky naštvete na půlku mm. lidí. A teďka je prostě zvykem, že se jako hrobadně ruší přeplatní, pokud nesplňujete nějaký jakoby pohled toho publika na svět. To může být těžký třeba pro médium, který já nevím, začínal v době Andrej Babiš, Miloš zemán <laughs> a teďka jako vlastně uh, má hlídat tu současnou vládu, takže tam můžou vznikat jakoby, tlaky, že už nesplňují jakoby tu představu těch lidí o tom, proč se platili, proč je podpořili na začátku, že, že oni si mysleli, že prostě budou bránit, uh, brání bránit prostě Babišek moci. Jo, ale takhle prostě média nefungují. Takže spolíhat jenom na ty čtenáře prostě nejde. Další věc je jakoby inzerce. Jenom do tohohle vám s dovolením vstoupím. Čili vy říkáte, že takový to, to spásný, co se dneska prosazuje směrem hlavně k těm solidarním tvůrcům, nebo i jako řadě lidí vlastně z redakcí, pojďte na vlastní nohu, dělejte si, věnujte se tomu svým tématu a spolehněte se plně jenom na ty čtenáře, tak je jako nebezpečný, nebo v tom, jak říkáte, že. Uh, ty čtenáři chtějí určitou jako názorovou polarizaci, jo? že vždycky vlastně oslouží jenom tu půlku, půlku možného publika. Jo? Vzal, jaký, jako má, máte publikum. Já si hmm. myslím, že kdyby tečka echo začalo vyžadovat nějakou třeba sociální spravedlnost a psát podobně jako Alarm, tak je to dost konec toho projektu. Stejně tak, jako kdyby třeba Alarm začal psát víc jako echo, tak, ale to jsou jakoby názorový projekty. Jo? A ještě tam je to jenom, jenom, doplním, vlastně ono to trošku bylo vidět taky, když tam přicházel Bohouš Pečinka, hmm. že to jeho publikum klikům bylo vlastně taky nějak jako nastavený mm -hmm. a nebylo úplně kompatibilní jednak k s tím echem, že takže taky tam byly jako hodně vzrušený reakce na, na tenhle přestup. To je to velmi složitý, prostě uh, úplně nesouzdím s tím názorem, že když médium budou platit pouze jako předplatitelé, že to je nějaký znak jako nezávislosti nebo že jsou že je ta redakce za vodou, jo. Dostává se do nějakých jako jiných rizik, stejně jako je třeba nějaká ekonomická cenzura třeba od uh, dominantních inzerentů, jo. Já myslím, že ty redakce by měly vlastně stát na více nohou. Um, znám projekty, které vlastně fungují třeba i jenom jako na nějakých jako grantech a dotacích, a tam zase se taky přelévá jakoby um, vždycky nějaká vlna, tyka jsou to hodně regionální média uh, nebo ekologický témata, jo. Je to prostě riskujete tím nějakou nezávislost a my bychom chtěli využít všechny možnosti, které existují. To znamená mít jakoby, ten klub aktivních podporovatelů a čtenářů. Chceme mít inzerci, určitě se nebojíme nějaký i obsahové spolupráci. Třeba příklad, jakože že sérii, třeba násilí na ženách budou spolufinancovat nějaký firmy kterým záleží třeba na osvětě, jo. Tady takových společností máme hodně. Samozřejmě jako všechno musí být označený, všechno musí být transparentní, a zrovna to se a taky ta redakce musí mít jako kontrolu nad tím obsahem. Uh, další věc jsou určitě nějaké eventy, nějaké různé akce. A uh, pak je to, pak je to jakoby merch a v dnešní době můžeme k, k merči přistupovat i tak, že ten merch může být ten papír jako nějaký jakoby, vydání nebo nějaký knihy, myslím si, že třeba hmm. knihy u Echa a Deníku N jsou velice jakoby, populární a dělají velkou část jakoby, příjmu těch vydavatelství. A pak samozřejmě jsou tady i nějaké granty nějakých mezinárodních spoluprací. To je jedna z mála šanci, jak se dostat do těch velkých mezinárodních projektů, kdy všechny ty strany jsou motivované tři měsíce pracovat na nějakém složitém tématu. V našem případě je to třeba uh, deprese u kterou kde spolupracujeme se čtyřma státama, nebo se čtyřma má ze čtyř států na jednou a budou z toho nějaký komplexnější texty s nějakou celoevropskou zkušeností. A to si myslím, že je třeba pro novinářinu dobrá zpráva, že tady může něco takového vyjít. Vy jste mluvil ještě v, v minulosti o tom, že právě ty granty budou hrát velkou roli. Dalo by se říct nějak percentuálně, jak tohle máte jako v tom celkovém mixu těch příjmů tyhle ty jednotlivé zdroje porovnány nebo jak, jak, jak velkou část budou tvořit? Já bych neřekl velkou roli, hmm. budou hrát hmm. nějakou, nějakou roli, ale uh, chtěl bych se dostat někdy jakoby do situace, nebo chtěli bychom se s Apolenou, já tady říkám hmm. to stavu k sobě. Mluvíte za projekty, tak rozumíme. Chtěli bychom se dostat do situace, kdy vlastně ty granty nám umožní třeba vtáhnout, vtáhnout do projektu jakoby nový lidi, nebo si zkusit jakoby něco nového, ale ne, aby to ekonomicky stalo prostě na grantech, nějakých dotacích, to si myslím, že je jako chyba, stejně jako kdyby to mělo stát pouze na čtenářích. Ideální by bylo, aby to bylo prostě třeba jedna čtvrtina tohle, jedna čtvrtina tamto, jedna čtvrtina tamto, hmm. ale to se přelívá určitým jako, uh, to se přelívá prostě určit, určitým jakoby nějakým momentem, ve kterém třeba jsme, že může být před Vánocema, takže samozřejmě to jako třeba víc inzerce, tyčka. Jako Někdy je napsán zub... grant, že v nějakém období a tak dále, ale vy hmm. v tom dalším období vy říkáte, aby to bylo rovnoměrné a teď se bavíme o tom, že ty, ty čtyři části, čtyři plíře jsou uh, předplatné od lidí, to znamená ten klub, granty. Ano. Jo, pak já bych, já bych řekl, že v současné době uh, doufám, že bude, že to bude jako předplatný mm. inzerce, mm. pak jako nějaký granty uh, na tu mezinárodní spolupráci především a pak jako nějaké jakoby doprovodné aktivity merch akce. A ty workshopy. akce máme si představit, co? E jako merch typově jste říkal, koupím se vás na papíře, uděláte jakoby jedno vymazlené vydání jednou za čas. E může, jako to dělat třeba Voxpot, mm, ano, jasně. může to být na z věcí stejně tak jako trička, mikiny a podobně. Jo, Myslím jo. si, že e když jste viděl to logo, tak to page not found je v tomhletom docela atraktivní, že to klidně může být i nějaká modní značka. My pracujeme to no, s tím jakoby, s tou koncovkou not found, takže třeba když píšete o dostupnosti bydlení, takže třeba byt centru Prahy 1 plus 1 not found. Jasně, jo. jasně. Jo, nebo rovní práva pro LGBT uh, not found, jo. Takže se dá s těmi věcma docela hrát. A ty eventy jste se ptal? Uh... Typově, co to bude, o, jestli to je zase nějaký. Uh, hmm. píšete o nějakém tématu, dáte dohromady ty odborníky o to, co si máme představit, anebo něco, co tady třeba ještě není. Tak uh, můžou to být třeba nějaký party, hmm. <laughs> třeba Hejo dělá docela povedené eventy. Samozřejmě, jako všechno se bude spouštět s nějakým časem tak jako celý ten Mexiko jako nespustíme, I na jasně, to je napříč málo, ale určitě bychom k tomu chtěli smětovat, aby se ta komunita potkávala i v tom uh, veřejném prostoru a nejenom jako na internetu, protože spojení na internetu je až moc a někdy je lepší, když se ty lidi potkají face to face. Plus Takže budete nějaký... mít třeba jako i vlastní klub jako rezidentní DJ svý a tak, jo. <laughs> To by bylo skvělé. ale říkám, je to hodně daleko, a... Jasně, a... Rozumím. ale určitě máme jako to hmm. dost umělců, nebo hmm. máme hodně kontaktu v té kulturní scéně a ty lidi nás mají nějakým způsobem rádi, hmm. takže si dovedu představit, že je tam možná nějaká spolupráce, ale v tomhle tom nepředbíhajme. V první řadě to musíme spustit, nastartovat no. to předplatní, nějakým způsobem rozjet tu inzerci, tam už je nějaká jakoby nasmlouvaná, běží nějaký granty, kde už jakoby pracujeme na těch textech, v současné době de facto máme hotové dvě vydání a předtím, než to spustíme, tak doufám, že budou třeba tři, čtyři, takže uh, takže uh, se prostě na to pracuje a teďka už to si jenom na tom webu, takže to se snad podaří co nejdříve. Držíme palce, samozřejmě budeme se těšit. Ještě jenom s, uh, technicky, říkáte nějaké granty, uh, tak typově? Uh, Evropské fondy uh, investigativní s, žurnalistiky. Tjo. A ono, ono je jako celkem dost. Hmm. Já to teďka v hlavě jako by, úplně nevidím. A třeba, Ale třeba z, máme nadace O, česká. A v Česku no, se no, taky. V Česku je nadace O, a hmm. ta nám poskytla 150 tisíc na projekt uh, redaktorů z nějakých uh, národnostních uh, menšin. Jo, že. Větnamci, Romové, Ukrajinci, ale i třeba liberální Rusové mu, uh, můžou díky tomu u nás veřejňovat své postřehy o té společnosti. Že to neinterpretujeme my jako většinová společnost, že, ho, že je vyspovídáme a že budou mít nějaký ten hlas. Taky tam máme člověka, který je třeba na vozíku a bude psát svou zkušenost. Uh, Uh, s tímhle handicapem. Jo, tam jsou fakt zajímavý, uh, třeba postavy typu, jak třeba tyhle ty lidi vnímají čas, a je to nějaká unikátní zkušenost, která by měla zaznít. Já myslím, že i jako Pětmar, uh, který je součástí naší redakce, tak uh, ten říkal, že diverzita je jako, nebo malá diverzita je problém českých redakcí a přenášet ty zkušenosti z různých jakoby, menšin k nějaké jako většinové populaci je podle mě docela potřebný a může to být hodně zajímavý. Aspoň co jsem zatím četl z těch připravených textů. Kolik teda vlastně třeba z těch grantů jako máte už dneska pohromadě? Myslím, že je baví voko. Zhruba asi to, jako Tohle je zrovna část, kterou spíš liší jako mm. Apolléna, mm. ale řekl bych, že jo, ještě máme na další fonty závisí žurnalistiky, to je 50 tisíc, kdy se budu zabývat podpásovkama uh, předvolebním klání, Jasně. co se týče jakoby, nějakých těch nových formátů, jo, třeba řekněme, uh, merch, jako podpora nějaký politický kampaně. Ne na všechno pamatuju zákony, ale dá se to jako popisovat jako nějaký fenomény, s kterými ty, ten politický marketing vstupuje do té komunikace, tak to jsem docela rád, že se tomu můžou věnovat a pak, pak, pak jsou ty farmáři a dál a my to jako všechno mm. pak vypíšeme, jo. Jasně, já já teďka se hodně fokusuju právě na ten web a na tu technologickou stránku. Naprosto zase... tomu rozumím, já no. se ještě tam na docela důležitou věc. Mm. Uh, ještě se mluvilo o tom, že, a vy jste to myslím taky psal uh, vlastně v tom svém newsletteru, že jedním z donorů uh, nebo tím donorem uh, určitě jedním bude uh, Jan Barta, Podnikatel, který samozřejmě ty, tu podporu bych řekl v tom českém prostředí má celkem širokou i vlastně na té, na té politické úrovni třeba. Podporuje jako nejrůznější, nejrůznější vlastně politické proudy i. Takže se chci zeptat, jestli je to pravda, teda, v jakém objemu a, a jak, jak vlastně zní ta dohoda, jakoby na co to je, kolik to bude peněz? Je to taková standardní nechci říct jako Bartovina, ale že podpoří jakoby zajímavý projekt, že mu poskytne nějaký dar v nějaké jakoby výši, je to jakoby nějaká smlouva o podílu, spolupráce, jedná se skutečně o nějaký jakoby dar, to znamená, že jednorázový dar. V našem případě je to půl milionu a díky tomu vlastně se daří ten projekt nějakým způsobem roztlačit, ale jakože by tam vstoupil nějaký jako milionář nebo miliardář s nějakýma velkýma jakoby penězma, tak to zatím jako to tam prostě není, jo. Je to, je to hodně jakoby slepený z, z našich jakoby úspor z toho DARTu od Barty, z těch grantů a taky jako hodně, je tam jakoby hodně úsilí těch členů redakce, který i bez ohledu třeba jako na tu adekvátní odměnu, jako prostě ví, že tady dělají nějaký jako mediální startup a že věří tomu, že se to budou nějak jako zlepšit a stabilizovat. Prostě jako u klasického podnikání, no. Jako tak. Ne, nedám si prostě manažerský plát jako ve chvíli, kdy jako to ještě nic nevydělává, že to, to je prostě hloupost. E, to znamená, že v tom i jako jednotlivý členové té redakce máte, nebo týmu máte svoje peníze, jo? E, tam určitě ja. dávám, ne, ne jako ty jednotlivý členové týmu, no. ale my zaplnenou jsme měli ja. jakoby nějaký úspory a teďka jako fakt mluvíme jako hmm. o nižších jednotkách jakoby tisíc. Jasně, jo, a jasně. Je to to, co, uh, co, prostě použijeme v případě, kdyby uh, ta situace nebyla třeba dobrá, nebo se potřebovalo to nějakým způsobem boostnout. Samozřejmě jako technologické stránky a uh, registrování různých věcí, tak to si taky platíme sami. To je prostě jako podnikání do toho jako, jako Samozřejmě, vždycky je lepší utrácet cizí peníze, <laughs> jak se říká, ale. Ale člověk je klidnější a hlavně si víc hlídá, když utrácí svoje, že jo? V, v konečném důsledku teda za sebe říkám. Je to tak, ale my to bereme jako investici Jasně. do toho, co prostě milujeme a to je ta novinářina a snažíme se naplno. Uh, možná, možná třeba, kdyby to nevyšlo, tak to může být i poslední pokus to dělat tak, jak si nějakým způsobem představujeme. A. Uh, asi bych si vyčítal, kdyby uh, jsem to neskusil a určitě by si to vyčítala i Apolena. A přiznejme se, jako, že prostě máme asi jako na výběr i jako jiné věci, co dělat a můžou být třeba nějakým způsobem i výnosnější, zajímavější, ale my prostě jako furt si myslíme, že tady má nějaká, novináře bez která se zabývá nějakýma jako nezvednutýma tématama smysl a to chceme prostě dělat. Děkuju, že mě posloucháte. Ptám se klíčových lidí z médií a marketingu, na čem nově pracují a co všechno chystají. Celé rozhovory bez reklam odebírejte na herohero.co lomeno aust.